Ležím na posteli, dívám se z okna. Vidím krajinu. Je pokrytá sněhem, třpití se. Stromy se kymácí ve větru. Najednou všechno ustane. A pak to začne. Snáší se dolů. Je krásná, je křehká, je jedinečná, je pomíjivá, jako život. Vždy, když začne padat sníh, vzpomenu si na ten den. Kráčel jsem po zasněžené cestě. Opuštěné pláni jsem zahlédl ohradu. Do té doby jsem nikdy neviděl nic tak krásného. Život. Živá stvoření. Bytosti, které dýchají, kterým bije srdce. První opatrný kontakt živého s živým. Postupné získávání důvěry, poznávání nejen jeho, ale i sebe sama. Svět je přeplněný konzumem, reklamou, co hlásá nesmyslná hesla. Jsme každý den svědky propagace pokřivených ideálů a vzorů, ničení základních lidských hodnot. Už neexistuje žádné my, ale jen já. Přehlížíme druhé. Představa normálního života pro většinu lidí. Sledovat v televizi, jak špatná je naše společnost. Kdo koho zavraždil, pomluvil, okradl. Tolik nenávisti. Přitom by stačila alespoň trocha lásky. Jen malý ždíbek i nepatrná špetka lásky může změnit svět. Život je jako sněhová vločka. Všechno jednou končí. Ani člověk není nesmrtelný. Nakonec každý zjistí, že je jedno, jakým autem jezdí, podle koho se obléká, kolik má mobilních telefonů. Můžete v životě přijít o všechno. Jednu věc vám ale nemůže vzít nikdo. Vaše vzpomínky. Žijte tak, abyste se jednou, až budete staří, mohli zastavit, podívat se zpátky za vším, co jste prožili a říct: měl jsem dobrý život.